Takže zasuneme kartu SDčkovou s firmwarem. Tak, kaplo. A Found auto file start the upgrade. Tak, yes. A už se nám probíhá teda klasický upgrade prostřednictvím SD karty. Tak, až tam ten upgrade celý proběhne, tak potom by mělo být možné upgradeovat už další verze softwaru prostřednictvím už Wi-Fi sítě, to znamená online, nikoliv jenom tedy prostřednictvím SD karty. Tak, protože tato operace teďka potrvá řádově 5 až 7 minut, tak já to nahrávání přeruším a budu potom pokračovat, až zase budeme mít hotový upgrade na tu říjnovou verzi a podíváme se, jak je možné z té říjnové pak skočit na tu prosincovou. Tak, vidíme, že se nám pomalu blíží konec stahování paketů, takže uvidíme, co se pak bude dít dál. Samozřejmě bylo nutné mít zapnutou Wi-Fi a být připojený. Tak, teď se systém ověřuje, což u updateů je velice důležité, aby se ověřilo, že nahráváme nepoškozené file, protože v opačném případě by to mohlo ztroskotat. Tak asi, já jsem chtěl říct, že to bude trvat dlouho, ale zdá se, že to tak dlouho trvat nebude. Takže tak, teď se evidentně ověřují nějaké další součástí těch paketů. Je pochopitelné, že celou dobu musí být keybrick připojený k napájení, to znamená do toho USB portu, a je taky pochopitelné, že v tom USB portu musí být trvalé napětí, takže u některých automobilů víme, že to není tak jednoduché, takže mám i zapnuté zapalování. Tak, v této chvíli všechno proběhlo. Keybrick by se měl restartovat, restartuje se, ale já z něj vyndám tu SD kartu, na které by nahraný ten update, protože jinak by to samozřejmě mělo snahu se updateovat znova. Tak, vidíme, že se Keybrick přihlásil. To je pozitivní zpráva, neumřel nám během updateu. A podíváme se potom hnedka, jaká tam je teda nahraná verze. Jestli to bude ta říjnová, kterou jsem se tam snažil nahrát, a nebo jestli to automaticky už přešlo na to, že to stáhlo tu prosincovou. Tak. Takže podíváme se do nastavení. Podíváme se na Keybrick Settings. Podíváme se dolů a je tady verze říjnová 2610. Takže to je v pořádku a teď by už tady měl být někde k dispozici log, kterým nám umožní to updateovat na verzi z prosince už prostřednictvím jenom Wi-Fi sítě. Tak já se podívám, kde bychom to našli. Asi to budu muset na chvilinku přerušit a začít hledat, protože use the OM GPS data, ne, tak to není ono, protože jsem to ještě nikdy nedělal, tak se na to nejdřív sám podívám a potom znovu zapnu kameru a mrkneme se, kde jsem to našel, jestli jsem to našel. Takže po aktualizaci systému zjistíme, když se budeme probírat menu, že tady máme novou záložku, která se jmenuje aktualizace systému. Vidíme, že tady je nějaká aktuální verze z 26.10. Dáme zkontrolovat aktualizace a vidíme, že je k dispozici verze z 6.11. z 50 MB. Taky zkusíme dát stáhnout. Už se nám stahuje 2,4%, 50 MB, tak to by snad nemělo trvat až tak dlouho. Tak uvidíme,
Jak dlouho nám to potrvá, já to na chvilinku přeruším. Tak, blížíme se pomalu na konec, už máme nějakých 93%, 95%, takže už by nám to mělo každou chvilinku doběhnout. A potrvá několik minut do restartování systému updateu. Můžeme používat zařízení během tohoto updateu a máme se ujistit, že máme více jak 30% akumulátoru. No, tak to je nějaká zapomenutá hláška z toho telefonního softwaru, takže dáme instalovat nyní. A teď se nám něco stahuje. Aha, tak to asi nebylo to správné tlačítko, jsem měl použít to druhé, tak počkáme zase, až se nám to dostáhne. Tak, systém se updateoval a zrestartoval. Teď se znova pokoušíme připojit. A marně. Tak, se tak občas stává. Tak. Tak, po několika neúspěšných pokusech je tento jenom jeden další z nich, kdy mám po updateu černou obrazovku a nic není vidět, takže zkusíme restartovat infotainment. Držením tlačítka on-off. Tak. Systém se restartuje, ale bohužel to vypadá, že se restartovalo i napájení pro keybrick, což tedy není dobrá zpráva. A můžeme... Tak zatím se zdá, že snad žije. Uvidíme, jestli ho systém uvidí a jestli naběhne obrazovka. Systém ho vidí. To je taková lehce pozitivní, ale obrazovka se tedy přepnout rozhodně nechce. To je teda fakt bezvadný. Takže po updateu, který se povedl ze SD karty, protože ten Free2Air nám nějak nefungoval, vidíte, že jsme na nejnovější verzi, která je z 2. ledna 2024. Tak, vidíte, že celé menu se kompletně změnilo, že tady máme k dispozici nějaké věci, které předtím nebyly, ale hlavně zdá se, že systém je snad funkční a bude tedy fungovat k naší spokojenosti ještě dlouhá léta. Vidíme, že v menu nám přibyla položka aktualizace systému pomocí air, to znamená vzduchem. Vidíme, že máme aktuální verzi z 2. ledna 2024. Tak zkusíme zkontrolovat, jestli tady je něco novějšího. Kontrola aktualizací. The current version is the latest. No, tak vzhledem k tomu, že dneska 7. ledna, tak docela věřím tomu, že je latest, to znamená poslední a není co lépe aktualizovat, ale příště už by k dispozici všechny updaty měly být zde a neměli byste k tomu potřebovat nadále SD kartu. Tak, já vám děkuji za pozornost a doufám, že se zase uvidíme brzo u nějakého dalšího veselého videa.